je to kvůli tomu, že oni mají přehled, kolik těch requestů jakoby jednotlivých, od koho přichází, protože historicky taky myslím, že byly nějaké jakoby omezení poměrně vysoká, že to byly řádově třeba 100 000 requestů za den. Ale samozřejmě oni mají velice dobrý přehled, z jaké domény kdo dělá, jaké dotazy jakoby dál. Takže to je asi první krok. Druhý krok, který ještě v tomhle příkladu asi není zásadní, je, že používáme jQuery. A i v nějakých dalších starých krocích bude jenom použité nějaké drobnosti, takže to můžu třeba vysvětlit. Tak se jenom, kdo třeba z vás jQuery používá. Takže zase docela dobrá část asi těch, kteří používají JavaScript, takže to je taky fajn. Tak, takže já vlastně jsem úplně nemluvil pravdu, hnedka tady i v tom prvním příkladě dollar function je vlastně jQueryovská funkce, která se spustí v okamžiku, kdy se natáhne DOM. Až je ten dokument natažený, tak se spustí vlastně tady tenhle ten JavaScriptový kód. A tady máme snad nejjednodušší příklad, který jakoby je vůbec možný. A to takový, že se vytvoří objekt gmap 2, což je vlastně ještě ve verzi 2, jakoby ta mapa jako taková, ten objekt. A dollar hash gmap, tak to je selektor jQuery, který v body toho HTML je nastavená plocha 600x450, která má IDčko gmap. Konstrukt dollar hash gmap vlastně je selektor IDčka nebo divu z elementů, teda přesně s IDčkem gmap, a přiřadíme vlastně, nebo pošleme odkaz mapám, že to je vlastně ten element, kde mají být zobrazeny. A druhý řádek je volání. Nastavíme centrum, nebo vlastně střed té mapy a udáme polohu, kde chceme, aby ten střed byl. A poslední parametr je zoom level té mapy. Takže to je asi jakoby nejjednodušší příklad vůbec jakoby hello world, prostě mapa. Když kliknu na preview, tak jsme ve Vsetíně a máme tady, co připravoval nějaké věci ještě pro jedno demo. Takže ty souřadnice jsem si prostě někde zjistil bokem, jo. Latitude, longitude je vlastně glat length, je základní objekt, který drží polohu na mapě, takže je to zeměpisná šířka a délka. Jo, takže kdo to má popnout, tak pokud je to prostě někde kolem 50 a od, já nevím, 14 do 18, tak jsme v Čechách. Jako, takže na první pohled, pak když něco přiletí, tak už člověk vidí, že není dobře, a k tomu se dostaneme spíš v nějakém dalším příkladě. Tak, takže to byl step 1. Doufám, že teďka to začne být trošku zajímavější. Kromě toho, že máme mapu, tak asi co na těch mapách je úplně to nejčastější, chceme na nich zobrazit nějaké polohy, něčeho podle toho, s čím pracujeme. Takže ta věc, co chceme udělat, chceme někde zapíchnout značku. Jo, takže v tomhletom příkladě, co přibylo, zapíchneme špendlík, který je klása gmarker, a podíváme se v kódu, co nám tady přibylo oproti minulému příkladu. Takže kromě toho, že jsme si tady vypíchli tu location zvlášť do proměnné, tak jsme si přidali tady funkci, která nám vyrobí ten marker. A vlastně zase strašně jednoduchou, už je vlastně jeden řádek, vyrobíme marker, a návratová hodnota se přidá té mapě jakoby add overlay, které se přidávají jednotlivé objekty, které na té mapě chceme zobrazit. Dojdeme v dalších případech na příklady, jaké další různé objekty se používají. Udělali jsme si to tady jako funkci, protože to budeme
budeme používat i dál. Takže máme marker, tak to je pěkné. A teďka bychom chtěli asi třeba mít nějakou lepší kontrolu nad tím, kde se nám ten marker zobrazí. Takže na to, to zase jako praktický příklad z naší aplikace, jsme přemýšleli vlastně o tom, co je úplně nejjednodušší způsob, jakým se dá nastavit nějaká poloha aspoň na hrubo, co nejrychleji, tak je to vlastně PSČ. Ve většině případů, pokud nás třeba zajímá, jestli jakoby je nějaká firma v dosahu anebo mimo dosah, což je jakoby takový náš jako jeden z hlavních use caseů, tak to PSČ je třeba dostatečně jakoby přesná věc. Takže možná napřed vždycky ukážu, jakoby, co se v tom příkladu děje, a pak si projdeme ten kód, co přesně to dělá. Takže tady tenhle ten příkládek, přibyl nám tady vlastně input field a já se budu snažit jednou z toho input fieldu přečíst PSČ a něco s ním potom provést. A v okamžiku, kdy to PSČ je, nebo si myslím, že to je, samozřejmě to velice bývá složitější, tak se nám s tím něco stane. Takže třeba když tady dám, já nevím, 7, 7, 9, 0, 0, tak se mi pozná, že to je 5 cifer a objeví se mi tady ten kód prostě bokem. No, nebo když dám, já nevím, 602, 0x, tak se nic neděje, ale když dám 0, 0, tak zase jako je to posleče. Takže nějaká jenom jednoduchá jakoby identifikace, co to je. A v dalším příkladu se budeme snažit zobrazit na mapě. Takže když se podíváme na kód, tady to je asi jakoby výjimečný příkládek, že tady jsme se moc neposunuli s mapami, ale trošičku si ukážeme něco kolem, jakoby jednoduchou věc kolem jQuery, kterou fakt tady můžu doporučit. Takže jednak nám tady do tam ale přibyl obyčejný input field, o tom není nic zajímavého, vůbec nic. Co je zajímavé je, že jsme tady si přidali selektor, který se váže k tomuto input fieldu. A keyUp je funkce jQuery, která je jakoby listener, který je zavolaný v okamžiku, kdy pustím klávesu. A co se stane, je, že $this je vlastně odkaz na DOM element, který jsme tady vyselektovali, přečtu jeho hodnotu a kromě toho, že z něho odstraním asi whitespace, což jsem příklad asi neukazoval, tak se snažím to porovnat jenom proti regulárnímu výrazu, jestli je to 5 cifer. A pokud to 5 cifer je, tak tady jako blbůstka, že jo, ale nebo blbůstka, jak se to vezme, řekl bych, že pokud třeba ten uživatel něco dělá, tak je většinou hezké v okamžiku, kdy něco udělá, tak i ukázat v té aplikaci, že se něco stalo nebo že se něco děje. Takže nějakým způsobem zvýraznit třeba, že zadal zip kód, tak on potom bude zobrazený špendlíkem na mapě, teďka tam není, tak je tady tahle ta animace, vlastně, což je zase jednoduchá funkce jQuery, která na nějakém políčku message a message je vlastně další, tedy span, jenom pole jakoby v tom HTML, tak zobrazí nebo animuje tohleto políčko tak, že napřed zvětší ten font a během 500 milisekund vlastně ho průběžně zvětšuje na hodnotu 32 pixelů a pak ho se zmenší na 16. Takže spíš je to ukázka toho, jakým způsobem jQuery je jakoby velice úsporným způsobem se dá udělat spousta věcí a spíš, než že bych tady chtěl se rýpat v anime, tak asi co bych chtěl říct je, že se hodně vyplatí se podívat jednak na funkčnost jQuery jako takového a jednak, co je asi nejsilnější vlastnost jQuery, je strašně silný ekosystém pluginů, které umí hrozně moc věcí a dá se najít prostě spoustu úžasných věcí, které jsou jako z hlediska použití prostě otázka 5 řádků a ušetří to spoustu práce a je to hrozně flexibilní, jo. Takže spíš je to takové lákadlo, jakoby, že stojí na to, za to se na to podívat. Tak, takže teď se podívám.
ocitli v Brně, vlastně zobrazil se nám Marka v Brně, když tady to smáznu a zadám 7 9 0 0, tak jsme v Olomouci. Takže v tomhletom příkladě už co se děje, že v okamžiku, kdy v tomhletom políčku se objeví pěticiferné číslo, tak předpokládáme, že to je PSČ. Snažíme se ho přeložit na polohu v souřadnicích a tuto polohu zobrazit markerem. Jo? A dokonce těch markerů přibývá. Já když tady zazoomuju, tak on tady zůstal i tam Vsetíny, to Brno. Vlastně ty markery tady přibývají jakoby jeden za druhým. Ale jenom abyste viděli, že se to jenom neposunuje ta mapa, ale na té mapě ty věci přibývají. Takže to je asi jeden z nejdůležitějších teďka jakoby bodů, za kterým se můžeme tady chvilku podívat podrobně, protože to stojí za to. A to je vlastně Client Geocoder. Client Geocoder je třída, která slouží k překladu vlastně zadané nějaké polohy do souřadnic prostě šířky a délky. Takže v našem případě, co se děje, je, že na zip code key up, pokud tady identifikujeme, že máme číslo, tak se volá metoda set location, kde vstupem je to PSČ, které jsme zadali do políčka. Tak a set location nám vyrobí tady objekt client geocoder. Nastaví mu base country code CZ, což je kód České republiky, protože my chceme, zipů je spoustu, že jo, na celém světě. A my říkáme, že nás zajímají jenom jakoby zip kódy z České republiky. A nastavíme mu tady callback s tím, že tomu callbacku pošleme hodnotu zip kódu, který chceme přeložit. A možná jsem to neřekl úplně přesně. To byla metoda getLocations, které my pošleme zip code a callback funkci, kterou nám Google zavolá v okamžiku, kdy najde tu polohu, tak vlastně zavolá tuto funkci a pošle nám do proměnné locations výsledek. Výsledek je poměrně komplexní struktura. A co je zajímavé, je, že nefunguje to vždy úplně tak, jak byste čekali. Když tady udělám malinký příklad a zadáme tady třeba PSČ, které u nás neexistuje, ale existuje třeba někde jinde, tak když zadám 90210, tak jsme v Beverly Hills, přestože jsme řekli, že chceme jako base country CZ. Takže na to, aby to fungovalo pořádně, tak je potřeba udělat ještě jednu věc. Já tady odkomentuju to, co nám přijde zpátky v tom locations. Naštěstí v tom locations ta struktura je poměrně komplexní. Tak oni, když jsme chtěli jakoby CZ, tak vidíme, že tady country je Kalifornie a tak dále. A country name je USA. Takže s tím jsme se trošičku vytrápili, protože existují různé typy volání, které tohle to nevracejí a člověk je ztracen a je v Kalifornii. Tady tohle sice nám vrátí taky Beverly Hills, ale aspoň jsme schopni identifikovat, že to, co jsme dostali zpátky, není Česká republika. A v tom případě řekneme, že ten zip code je neplatný prostě. Bohužel existují i druhá varianta, a to ta, že třeba ten zip kód je platný, ale Google si myslí, že jakoby je taky někde jinde. Jo. Tady třeba, když dám 131, tak to je jakoby opravdu existující PSČ v Praze. A to jsme taky narazili spíš, že jo, máme, já nevím, 700 zaregistrovaných lidí z PSČ, takže prostě dojde k chybě, ten člověk řekne, hele, já tady nemůžu zadat, vy mi říkáte, že to je neplatné a to je moje PSČ. Takže ani Google jakoby nezvládne úplně všechno a doufám, že tenhle ten druhý case vlastně na něj nemáme řešení,
než to, že tomu člověku nastavíme tu polohu ručně, což samozřejmě jakoby umíme. Ale všechny kódy jakoby České pošty a Google úplně nesedí. Jako 99,9 možná sedí, jo, ale už jsme narazili fakt na víme dva kódy, které Google nezná. Tak, to znamená, že potom tady v tom příkladu to není, ale co my děláme, je, že se prostě ta struktura jakoby proleze a z toho JSONu se vyparsuje tam zdroj a odmítne se. Reportoval jste tu chybu? Prosím? Reportoval jste tu chybu? Právě, že jsem nevěděl kam teda, tak se přiznám, že ne, ale klidně bych to poslal. Jako. Takže to se pak ještě tak zeptám. No. Tak. Co máme tady? Zkoušíme. Jo. Já mám příklad ten, že vlastně, to už jsem naznačil minule, když tady zadám dvě PSČ, tak bych chtěl, aby vlastně ta mapa se nastavila takovým způsobem, aby všechno, co jsem na tu mapu přidal, tak abych viděl. Takže když tady přidám Brno, tak se mi tady objevilo i to Brno. Když tady přidám Prahu, tak se mi objeví i Praha. Prostě vlastně taky, jakoby, myslím si, že docela často potřebná záležitost, jakým způsobem tu mapu nastavit, to její rozlišení tak, abych tam všechno viděl. Tak zase je relativně jakoby jednoduchá záležitost. Tady na tom s časem. Takže co nám tady přibylo je v okamžiku, kdy voláme setLocation, tak jediné, co nám tady přibylo, je, že voláme metodu addMapPoint. A ta metoda addMapPoint jednak si snaží pamatovat všechny ty body, které postupně přidáváme tady přes to naše UI. A potom volá metodu adjustMap, která se snaží nastavit rozlišení té mapy. Takže tady si všimneme dvou věcí. Jednak začal jsem z konce. První asi důležitá věc je, že existuje třída, která se jmenuje glatlengthbounds, což vlastně představuje nějaký jakoby rozsah oblastí, který ta mapa zobrazuje. A do tohoto objektu můžeme přidávat jednotlivé body. A potom, když chceme nastavit tu mapu, tak z těch bounds jsme schopni zjistit jejich střed. To znamená, že když tam nasázíme pět bodů do objektu bounds a zeptáme se getCenter, tak nám řekne, jaký je střed vlastně těchto bodů a mapě řekneme, že chceme nastavit její střed na to, co jsme dostali. A jednak jsme schopni zavolat na té mapě, poslat vlastně metodou getBoundsRoomLevel, zase tady tyhle ty bounds a ta mapa se je schopna sama jakoby nastavit ten zoom level tak, aby tam všechno bylo obsažené. Jo. Takže de facto všechno to dělají Google Maps, nemusí to člověk programovat. Co je na tom zajímavé tady na tomhletom příkládku, je ještě věc druhá a to je spíš taková jakoby javascriptová záležitost. Pokud voláme funkci a chceme, aby vlastně v této funkci bychom měli nějakou lokální cache, což je taky jakoby poměrně častá záležitost a nechceme někde úplně mimo se snažit dělat nějakou třídu, která nebo prostě plnohodnotný objekt, který bude mít svůj stav, tak docela s oblibou používám metodu argument scoli, což je vlastně
reference na objekt té funkce, protože v JavaScriptu jsou funkce plnohodnotné objekty, kterým dynamicky můžu přidávat další property, tak tím pádem i funkce, přestože se jako zdá, že to je funkce, tak je plnohodnotný objekt, který má svůj stav. To znamená, že v okamžiku, kdy tady si zapamatuju, že mi, si řeknu mi je argument z kolí, tak odkaz na tu funkci, zjistím, jestli existuje bounce cache, což je vlastně property toho objektu, a pokud neexistuje, takže při tom prvním volání si vytvořím vlastně property bounce cache a je to nový objekt, a tohle je Google Maps objekt, který je prázdný. A postupně už vlastně jenom přidávám do té cache jednotlivé body a volám na bounce cache, a což je zase, jo, jsme tady jakoby dílem length bounce, jenom volám metodu extend a ta metoda extend je v podstatě jakoby add, to znamená přidávám jednotlivé body těm boundům. No. Takže možná otázka do publika, abych třeba neopakoval něco, co je třeba úplně zřejmé, tak znáte třeba tady konstrukci arguments callí a použití jakoby lokální cache? Kolega z jQuery. No, tak to je rozhodně užitečná věc, taky, kterou tady mi chybí středník, teda, ale JavaScript je v tomhle tom zase ne úplně hezký, takže taková jako, argument score si myslím, že je velice jakoby, pěkná vlastnost. Funguje to všude i pod IE6 třeba? Jo. Funguje. No. Je to jako specifikace přímo. Což je dobrá otázka, tady když jsme byli zpátky, tak jsem měl zakomentované, jako, že třeba tu source nefunguje, protože to bylo zakomentované, jinak všechny ty příklady by měly chodit i na IE6. Trávíme tím hodně času poměrně IE6 jako odbočka, ale IE6 zatím ještě podporujeme. Je to masakr, ale jako dokázám to. Tak. Další příkládek, umíme nastavit mapu, umíme nastavit nějaký bod. Další věc je, že bychom třeba rádi s tím bodem pohli. To znamená, můžeme marker chytit, vzít, on tady jako dokonce ukazuje křížek, kde vlastně bude, až ho pustíme, a pustit. A tady mám vypsané jakoby změněné souřadnice. To je zase jakoby velice jako běžný use case. Potřebujeme prostě měnit polohu něčeho. Takže co uděláme, je zase poměrně dvouřádková, jestli se nepletu. V okamžiku, kdy vytváříme ten marker, tak tady došlo k změně. Kromě toho, že do tomu markeru udáváme bod nebo polohu, kde má být zapíchnut, tak se mu dá ještě poslat jakoby options objekt, kde se dá nastavit spousta věcí. A tím, že mu nastavíme property draggable true, tak říkáme, že s ním můžeme po té mapě posouvat. A můžeme si tady zaregistrovat listener, kterému pošleme vlastně náš marker. A typ eventů, na který ten listener reaguje. Takže v tomto případě na mouse up nám zavolá callback funkci a my jediné, co uděláme, si přečteme getPoint toho markeru a zobrazíme ho jenom tady zase v políčku location, což je tady nějaký span jenom dole. Abychom to viděli na té tamhle stránce v tomto školním, řekněme, případě. Otázka do publika, jestli má cenu vysvětlovat. Tady máme funkci, kterou nám někdo zavolá a my tady se suše ptáme jakoby na polohu markeru, který v té funkci vůbec není deklarovaný. Jak je možné, že tady přečteme něco smysluplného? JavaScript používá
mít přístup k web funkcím, které jsme definovali jako ty več, než tu, kterou voláme. Říká se tomu glouže. Přesně tak. Že to je správná odpověď a je to zase další jakoby hrozně silný prvek JavaScriptu, který umožňuje spoustu věcí vlastně řešit velice elegantně, takže jakoby asi to klíčové slovo, které byste si měli odnést, je closure a projít si prostě příklady, jak s tím pracovat, jo? Protože je to zase velice silný jako mechanismus. Další věc, umíme tahat marker a chtěli bychom na té mapě třeba i něco nakreslit, tak jak na to. Další vlastně základní takový objekt se jmenuje G-polygon, což je vlastně nějaký N-úhelník a my můžeme jednotlivé body spojovat a pokud se uzavře jakoby ten tvar, tak se i vyplní nějakou barvou. No. Takže tady je zase, aby to bylo co nejúspornější, tak pokud potáhnu marker z jednoho místa na druhé, tak se mi jenom tady udělá prostě obdélníček mezi jednotlivými rohy. My to taky používáme s oblibou a uvidíte příklad praktičtější, kde třeba si hrajeme s kružnicí, ale pod tou kružnicí není nic jiného, než prostě polygon o 60 stranách, takže to vypadá kulatě. Takže jak na to? Kromě toho, že předtím jsme měli listener na mouse up, tak tady máme i listener na mouse down. S tím, že zase closure oblíbená, máme vně funkce nadefinovanou proměnou start point si uložíme jednu polohu a na listener mouse up si vytvoříme vlastně array 4 bodů, no 5 bodů, aby se to uzavřelo, toho cílového, toho původního a potom samozřejmě ty další dva chybějící rohy a vrátíme se do toho prvního z těch bodů, jo. Takže vlastně je to 1, 2, 3, 4, 5 bodů. A to je asi vlastně ten nejdůležitější objekt, který musíme poslat pro vytvoření toho polygonu, je array bodů. A další věc, sám z hlavy se přiznám, že jakoby nevím, jak jdou po sobě, vždycky se podívám do toho API, ale je to barva čáry, je to myslím tloušťka čáry, dá se nastavit průhlednost a dá se nastavit barva vyplnění toho polygonu. No a jako se všemi objekty map zavoláme addOverlay a přidáme vlastně ten polygon té mapě a to je vše. To je vlastně tímto zobrazíme ten obdélníček na té mapě. Jo. Ještě jednou, když tady vrátím, tak na mouse up prostě se vytvoří polygon, přidá se na mapě, je tam další, jo. Zůstává to na té mapě jako součástí, prostě do té doby, než bychom to odstranili. Tak. Když se blížíme finále, zase strašně jako jednoduchá věc. Pokud máme dva body na té mapě, tak je umíme propojit pomocí G-directions tím, že vlastně Google nám vykreslí trasu, jak se dostat z bodu A do bodu B. Takže když tady vyplním Brno, tak jedeme po dálnici, žádná velká divočina, a vlastně zase strašně jednoduchá věc a už jsme se dostali jakoby k cíli toho, co jsme říkali na začátku, mít na svém webu zapíchnutý špendlík, bydlím tady, řekni odkud si a já tě navedu, kudy přijedeš a můžeš si třeba vytisknout
jenom v nějakém rozlišení prostě posledních pár ulic, protože že můžu natvrdo si nastavit to rozlišení, tak je vlastně strašně jednoduchá věc. Tam nemusí sice být, ale pokud tam je, tak on ještě, kromě toho, že jsme vypsali si trasu, tak když zaskroluju dolů, tak on ještě vlastně pošle objekt, vlastně, kudy ta trasa vede. Jo, tak to taky můžeme dostat zpátky, samozřejmě pokud nechceme, tak to nemusíme zobrazovat. Takže ten hash directions je odkaz jenom tady na nějaký HTML element, který je tady přidaný dole, jenom který zobrazí pak ten výsledek. Tak, directions load from waypoints vlastně bere dvě lokace. První, kterou jsme si zapamatovali zase tady z cache z minula, to je ten poslední zip code. A ten, který přišel právě teď. A to je vlastně všechno. A tady jenom si to vrazují, co se dělalo vždycky předtím. Takže je takové zobrazovadlo. Tak, takže tím bych uzavřel sekci příkladů. Možná, co bych mohl udělat, je úplně po vteřinách si zopakovat, čím jsme prošli, protože to je pak prezentace, kterou dám na SlideShare a dá se k ní vrátit a dá se to modifikovat a hrát si s tím dál. Myslím si, že vlastně ten poslední příklad, když se k němu vrátím, tak tam už jako kousek kódu je, jako už to není úplně jenom dva řádky, takže si myslím, že na pohrání to může být dobré. Takže když jenom úplně v rychlosti zopáknu, napřed jsme zobrazili mapu, potom, a máte tady vždycky na tom slajdu, tady JS bin, quickse edit, je vlastně odkaz na ten snippet, který jakoby se k tomu vztahuje. Potom jsme zapíchli gmarker na nějakou polohu, vyzkoušeli jsme si jQuery, jak přečíst políčka pěticiferné číslo, přeložili jsme ze zip kódu souřadnice, pro každý další bod, který přibyl, jsme nějakou mapu zazoomovali, jak jsme potřebovali. Naučili jsme se posunovat markerem na mapě a přečíst polohu posunutou. Po tom posunutí polohy můžeme na té mapě vykreslit nějaký obrázek. A taky se zeptat map, jak se dostaneme z bodu A do bodu B. Takže tady to vlastně pak všechno najdete. Tak, teďka bude taková jakoby přechodná fáze, kdy co se týká nějakých těch triků, co funguje, co nefunguje, tak možná přeskočím na příklad, který už se týká jakoby naší aplikace, aby to šlo vysvětlit, a je tam ještě poslední jakoby kousek kódu, který není samostatně funkční, ale může být užitečný, pokud byste potřebovali, aby ty mapy jezdily jakoby ve stránce, protože možná, že to není nějak jakoby zásadní příklad, ale jako osobně jsem se s ním poměrně natrápil, takže mi přijde, že by mohl být pro někoho užitečný. Co děláme? Tak je to, že když dostanu se možná k funkčnosti za 5 minut, když zobrazujeme jednotlivé nějaké výsledky hledání na mapě, tak v tom levém sloupci, když najedu na nějaký výsledek vyhledávání, tak v pravé části na té mapě zvýrazním jakoby o polohu toho, o který se jedná. A teďka, protože těch výsledků je víc, tak když scrolluju, tak chci, aby ta mapa zůstala na místě. A jak scrolluju, tak vlastně to
mezi na té pravé straně vidím zobrazené vlastně, kde jsem na té levé. A co je zajímavé, což si myslím, že je taková jakoby užitečná věc, protože kdyby mapa odjela, já bych nevěděl, jakoby vlevo se dívám, tady výroba nábytku a nevím, odkud to je, tady ložnice, taky nevím, odkud to je, takhle jakoby hnedka vidím, jestli to má, jakoby jestli ten člověk je z Prahy, nebo tady prostě někde od Turnova. A první řešení, které funguje ve Firefoxu, je, že té mapě nastavujeme fixed position uvnitř té stránky. To samozřejmě víme, že nefunguje v IEčku. V IEčku jsme udělali řešení, které to scrolluje pomocí JavaScriptu a pomocí absolute position na základě jakoby jQuery. A čím jsme se natrápili, je, že to překvapivě fixed position nefunguje ani v Safari, ani v Chromu. A to tak, že mapa se sice zobrazuje, mapa jakoby hezky zůstává jakoby na té stránce, až dokud zase neodjedu nahoru, teďka odskoroluje. Ale ty polygony, které se vykreslují, tak se nevykreslí prostě. V okamžiku, kdy ta mapa dostane jakoby fixed position, tak polygony jsou pryč. Zase ne, jako nevíme proč, ale víme, že pokud se k Chromu a k Safari chováme stejně jako k IEčku a scrollujeme to JavaScriptem, tak to funguje. Takže jako nakonec máme takové jakoby řešení malinko krkolomné a spíš, kdyby to někoho zajímalo, tak zase je tady JS Bean Ekavi 7 Edit, takže jakoby kousíček kódu, ze kterého se dá jakoby vyluštit z jQuery, float map je jakoby ta samotná mapa a main je vlastně hlavní div stránky a footer je ještě spodní div stránky, to ještě vám ukážu, jak se z toho dá vyluštit, jakým způsobem jakoby si s tím scrollováním tady poradíme. To je asi hodně těžký příklad, který nebudu vysvětlovat řádek pořádku, ale jako myslím, že to může někomu ušetřit trochu času, kdyby se tím zabýval. Jenom ještě ukážu, co se jedná s tím footrem. S footrem se jedná o to, že pokud na té stránce, pokud mám ten browser, kousek kratší, tak tady mapa stojí, a když mám ještě dole jakoby footer, tak já teďka zase už musím odjet, aby jakoby ta mapa mi nepřetekla jakoby ten footer, jo, takže ona jako na začátku je nahoře, teďka jako scrolluje a teďka nakonec zase odjede pryč, jo, tak to kdybyste řešili, jako proč je to takhle strašný, tak pro. Tak. Takže zpátky do prezentace. Co se týká zkušeností, tak další nepříjemnou trošku záležitostí je, že Z-index, všechny ty markery mají Z-index a podle toho, jakou má hodnotu, tak jsou ty markery zobrazeny přes sebe. To znamená, že já když vytvořím tu mapu, dejme tomu, a teď na tom obrázku vidíte žlutý jako marker, tak ten má vyšší Z-index než ten modrý, proto je jakoby přes něj zobrazen. Co samozřejmě jsme potřebovali dělat, jak tady jezdím tou myší, tak my potřebujeme, aby se to měnilo dynamicky, jo? Protože vypadalo by to, že se to vyřeší jednoduše, že se tomu objektu nastaví Z-index a on nejde změnit. Prostě jako ten objekt, i když se mu dá nějaký reader nebo něco, tak jako na to nereaguje. Nejde to modifikovat. Takže řešení, které je, tak je, že máme prostě žlutý marker, který je bokem schovaný a v okamžiku, který má nejvyšší Z-index a mění svou polohu. Takže jakoby to vypadá, že se
ten marker zvedne a ne ten jiný, který tam pořád jakoby lítá dokola. Další věc je, že co se týká G-polygonu, to byl ten obdélník, tak ta performance není jakoby bůhví, jaká na pomalých počítačích je to bohužel vidět. To se ukážu příklad, třeba když se... Já si můžu v té aplikaci nastavit nějakým způsobem oblast, která mě zajímá. Možná se dostanu k tomu potom později. A ten způsob, jakým to nastavuju, je ten, že tedy vezmu za ten marker a roztáhnu tu kružnici a já tady ještě vám vypisujeme vlastně, kolik je to kilometrů. Jo? A řeknu si, že z Prahy do Pardubic jako dojedu, tak je to zhruba 100 kilometrů. Vidím to u toho markeru, vidím to i tady jakoby dynamicky v tom políčku. No a na pomalých počítačích jakoby i překreslování toho polygonu, což tady jako je hezké, tak jakoby je vidět, že prostě se to seká, jako není to bůh víc. Takže v tomhletom případě to ještě jakoby docela funguje, ale kdybyste potřebovali toho vykreslovat víc, tak ten G-polygon je poměrně pomalý a řešení na to je použít jakoby G-overlay a vykreslovat to ručně, na což je úplně výborný příklad, který se jmenuje Polygonzo. Používá Canvas a vykresluje prostě přímo ty věci jakoby pomocí Canvasu. Mám tady zobrazené něco, co je pěkné demo. Oni tady mají mapu Spojených států. A když se dá animate, tak on překresluje vlastně tohleto celé, což je nějakých 30 tisíc jakoby bodů překresluje a překreslí to za půl vteřiny, jako celou tu mapu. Jo, tak to je jakoby, když narazíte, že G polygon je pomalý, tak se podívat třeba na tohle, zase je odkaz té prezentace. Další věc, která je docela důležitá, je, že ve všech těch případech, co jsme viděli, tak ty mapy jsou natažené normálně jakoby JavaScript tagem přímo při loadu té stránky. Není to úplně dobré, protože to trvá a zdržuje to jakoby celou tu stránku. Takže my ještě to nemáme dokončené vlastně ani v té aplikaci, ale existuje způsob, jakým naloadovat Google Maps pomocí Ajax API loaderu. To jsem chtěl ještě na chvilku. Pomocí Ajax API loaderu, když si dáte do Google, tak se najde prostě článek o tom, jak asynchronně to loadovat. Takže se může třeba zobrazit jakoby obsah té stránky, který uživatel může číst a zobrazí se okamžitě, ale čeká se třeba 3 vteřiny na to, než se naloadují jakoby Google Maps. To ještě není úplně nutně potřeba. Až se naloadují, tak tam doskočí mapa, jo, ale nezdrží to celou tu stránku. Tak jako